Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Mapa Murovanka. A já jsem chtěl vyhovět přáním řady z vás, protože jste mi hodně psali, abych jeden tank znovu povolal do zbraně. A ten tank, nebo tank destroyer, neboli stíhač tanků, je Panzerschuffel 4C, neboli také Panzerschuffel a podobné názvy mu hráči dávají. Víte, že je to taková jakoby polootevřená krabice. Tenhle ten stroj může těžit jenom z jediné věci, no, řekněme ze dvou, ale z jedné hlavně, a to je hlaveň. Z jedné části je to tedy dělo. Je to skvělá 8,80 německá, přesná, v celku ještě rychle střílející, hlavně rychle zaměřující a trefující. Alfu máte luxusní na to, že jste tier 5 TDčko, 240 je pořád hodně nedostižné na tomhle týru. Řada strojů má 100-110 poškození na výstřel. Ha, můžete i takovéhle nesmyslné trefy pak dávat. Vidíte, že se to zaměření je opravdu velmi rychlé, blesku rychlé, létá to docela všechno rychle. No ale co je ten druhý aspekt tohle stroje? A to je rychlost. Překvapivě rychlost. No ale toto nezachrání, protože u vás se nemoc nepřepokládá, nebo nedá se do tohle stroje přepokládat, že budete někde drandit po mapě. Naopak, vy jste neskutečně kempící. Tedyčko, bohužel sklopení dělá není některak excelentní, takže občas budete vykukovat více, než by se vám líbilo. Tady opravdu low roll 200, škoda, ta 67 mohla zaplatit více za svou troufalost. Byl to opravdu pravěk z mého pohledu, co se týče vodka, když jsem tenhle ten stroj expil, abych se dostal na jak Panzera, je to tak. No ale tak jsem si říkal, vrátím se k němu. Z nějakého důvodu tenhle ten stroj je velmi oblíben, minimálně když to řeknu mezi mými diváky. No tohle to zrovna nesvědčí o kvalitě toho díla, jsem to zakrtkoval, ale tak ne pokaždé se zadaří. Opravdu až mě to zarazilo, že je o tenhle ten stroj takovýhle zájem. Psali jste na Facebook, do mailu, do garáže, abych je někdy provětral. Takže plním tímto replayem tuhletu svou povinnost, ne, nebo možná milou povinnost vám nějakým způsobem vyhovět. Fakt je, že od dob recenze, na kterou najdete odkaz v popisku videa, uběhlo už dost času, ale tenhle ten stroj se nezměnil. On je pořád stejně kvalitní z hlediska děla, stejně papírový z hlediska pancíře, stejně neohrabaný a velký a stejně rychlý. Jinak ta penetrace je velmi luxusní, máte 194 mm se základní municí a teď nevím, jestli 234, nějaké takovéhle číslo pak máte na goldu, což je naprosto dostačující proti všemu, na co narazíte, to znamená maximálně. A teď se nám to nějak kouslo, doufujeme, že to bude v pořádku, jinak kdybyste se ptali na grafiku, tak pochopitelně je to ještě z verze vodka před vydáním verze 1, takže nějaké 9.22 tuším. No tenhle ten stroj jako upřímně, takhle je to dobré, když vám tam jezdí okolo díla na nějakou ještě solidní vzdálenost, že nejste spotnuti, tak je to fajn. Jakmile ale jste pod nějakou palbou, tak si moc neporadíte. Zkrátka, vemte si to tak, že ještě když to zastavím jenom, a moc to často nedělám, ale vemte si, že vy máte to dělo, ježiš, bude to vidět nějak normálně. No, tak zkrátka, chtěl jsem říci, že vy máte to dělo strašně
posazené uprostřed. To znamená, vám vykukují ještě tady tyhle ty pláty toho jakože pseudopancíře. Takže vy, když někde na někoho míříte, tak ze strany, ze zadu je na vás krásně vidět. I ze předu vlastně vás mohou takhle penetrovat. A to není zrovna dvakrát příjemná záležitost u TDčka. Tak. No a tady Leopard. Mohl by se zdát pětka, tam nic neudělá, jenže ty 58 mě ze zadu trefil bezpečně dvakrát, absolutně nemá žádný problém s penetrací tohle stroje a vůbec se nedivím, protože já jsem se půhně bál toho Leoparda a pak mě takhle mě zaskočil ten typ. Leopard, ten kulomet, co dává za 300 poškození, úplně si vás může namazat na chleba. A vězte, že on prostě penetruje i na nějakou solidní vzdálenost, i tak vás bude penetrovat spolehlivě, samozřejmě o dalších strojích nemluvě, včetně Artiny, to je taká velká bolest tohle stroje. Naštěstí jsem neměl úplně smůlu na protihráče, kteří by mě v té Artině nějakým způsobem pronásledovali, ale viděl jsem mnoho skonů spoluhráčů právě s Panzerschufflem pomocí nepřátelské Artiny, zaplná hapka úplně nemilosrdně. Vy máte vlastně vyhráno, jakmile soupeř si vás nevšímá, jakmile soupeř jezdí v dostatečné vzdálenosti, může promluvat to vaše dělo, ta penetrace je opravdu parádní. Na ty sedmičky si absolutně můžete věřit, to je pravda. A i díky té rychlosti můžete občas i zdrhnout z nějaké ošemetné situace, ale záměrně říkám občas, protože jste prostě velká krabice. Velká krabice od bot, která svítí a tak vás okamžitě každý bude chtít potrestat za takovouhle troufalost. Nakonec na Murovance tankista hrdina a velká ráže. Více se stihnout moc nedalo, vzhledem k tomu, že jsem zhynul až ke konci a naši to kepovali. 1766 poškození určitě můžete nastřílet i více. Ty nároky nejsou obecně nějak velké, není se co divit, ten stroj hraje téměř nikdo, v podstatě na publiku potkáváte minimálně, jezdím ty pětky, ty šestky, vůbec tenhle tank prostě nepotkávám. A myslím si, že řada hráčů jej přeskočí možná i za volné expy. A tak ještě si to tady takhle posuneme. Co zajímavého? Většinu toho jsem nastřelil vlastně na dálku. A to značí, že tenhle ten stroj je opravdu velmi, velmi schopný sniper. To dělo je k tomu vyloženě předurčeno. Ta penetrace, spolehlivost, přesnost, rychlost zaměření. To všechno činí z tohohle TDčka opravdu vysoce kempící. Bohužel ten tvar toho tanku neumožňuje, abyste se nějak efektivně schovávali. Takže to musíte hrát opravdu hodně zezadu. Párkrát jsem zkusil vjet směrem vpřed, protože jsem si chtěl něco nastřílet a splakal jsem nad výdělkem, i když proti nám byly třeba čtyřky. Je to opravdu neúprostné, jak s tím strojem se musí hrát zezadu a možná proto jsem do něj znova neusadl, až tedy na vaše přání, které jsem vyslyšel. Za mě osobně je to určitá možnost, jak se co by TDčkař zabavit. Na druhou stranu, na tom pátém týru je neskutečná konkurence. Vemte si, že tam máte Wolverina, vemte si, že tam máte famozní T-67 a třeba i ten Stuk G, také vůbec není špatné vozítko. Máte tam Sučko 85. Jo, to jsou všechno stroje, které když promluví, tak všichni mlčí. Jo, zkrátka tomuhle stroji chybí buď to otočné, nebo otočná věž, nebo menší prostě rozměry, ono se to nezdá, je to velké, a nebo pancíř, ale tak nemůžeme na pátém týru chtít nějaký pancíř. I ten pancíř bych ožil, konec konců T-67 nebo Wolverine. Jsou dobrým důkazem toho, že nic takového jako pancíř vyloženě nepotřebujete k tomu, abyste dosahovali famózních výsledků. No a zatímco Panzerschuffle je takový chudý příbuzný, on něco má dobré, něco má vyloženě špatné.
a vychází to podle mého neúplně lichotivě vůči tomuhle stroji. Každopádně nepopírám, že si může najít nějaké své příznivce a osobně si myslím, že ti z vás, kdo tomuhle stroji fandí, tak mu fandí hlavně kvůli tomu nezvyklému tvaru, což zase dokážu pochopit, je to něčím originálním, co se ve vodku jen tak nevidí. Dobrá, pojďme to zakončit, tohle to byl tedy replay z Murovanky s Panzerschufflem, PZSFL 4C, ukázal své možnosti, něco jsme si tady probrali, mrkněte i na recenzi. A samozřejmě to už bude z mé strany všechno, takže nezbývá než dodat, budu rád za odběr, za like, za sdílení, každopádně budu se těšit u dalších videí, replayů, návodů nebo recenzí s vodka, mějte se.